Tady vidíte složení toho týmu, který se na řešení té plochy podílí. Zkusím ještě vyzdvihnout ty, který jsem nezmínil. Děkuju. Dopravní studio ADOS, to jsou řešitelé rekreačních cest a cyklostezek, kteří se podepsali pod vlastně brněnskou koncepcí cyklostezek, čili si myslím, že se nám podařilo na tu dopravní infrastrukturu sehnat opravdu odborníky na slovo vzaté. Další by ještě zmínil třeba paní Marie Krejčí, která pomáhá s nasvětlením dílčích částí toho parku. Paní inženýrka vám nasvětlovala kostelík v Líšni, je autorkou nasvětlení Jakubského náměstí, které považuji za jedno z nejzdařilejších. A mám i za to, že si těžko vybavím kostel v Brně, na jehož nasvětlení se nepodílela. Myslím, že Bystrský kostel a kostel Elišky Rejčky k tomu nespadá, jinak snad všechny. Tak, tady krátký pohled do Líšně. Tady jsem měl připravený snímek, nad kterým jsem chtěl mluvit o tom, co nás vedlo k té koncepci té plochy, tak jak jsem vám to odprezentoval, čili zkusím pokračovat dál. Tady krátký exkurs do historie toho území. My jsme se samozřejmě podívali na to, jakým způsobem se to území vyvíjelo, co z těch částí toho území, které tam jsou, můžeme dneska označit za historické prvky krajiny, se kterými by se v tom území dalo pracovat. Považuji za asi nejzajímavější. Všimněte si, jeden z nejstarších mapových podkladů, který jsme sehnali, je císařský otisk bývalého katastrálního aparátu z konce 19. století. Tady za všimnutí stojí ta tenká modrá linie, která prochází středem Rokle. To je původní historický vodní tok, který samozřejmě tu Rokli tvaroval. Ten tvar toho území tam nevznikl sám od sebe, to je samozřejmě takzvaného fluviálního původu, tedy že k odnosu těch částí a k modelaci toho území docházelo tím, že v území bylo prameniště a byl tam minimálně periodicky zaplavovaný vodní tok. A další takovou důležitou částí, která se nám potom i promítla do koncepce toho území, tohle je mapa z 50. let 20. století. Časem svého vzniku odpovídá zhruba tomu ortofotosnímku, který je k ní přiložený. Všimněte si naznačené cesty, která prochází vlastně dnem toho území. Vodní tok už tam nenajdete. Je pravděpodobné, že tím, jak byla v téhle době krajina strukturovaná, tak ten vodní tok byl opravdu občasnou vodotečí a v době mapování v tom území prostě nebyl výrazný a mapovatel nepovažoval za významného do území zanést. Nicméně i v naší koncepci jsme chtěli, aby se cesta, která sleduje dna toho údolí a prochází vlastně od jihozápadu po severovýchod, se v tom území taky objevila. Pokročím dál, ukážu vám ještě jednu zajímavou věc z těch map 50. století. Mezi kartografickými značkami tam uvidíte i značky pro vinohrady, kterých tam byla celá řada. A mimo značek pro vinohrady, zhruba v té části, kde je dneska areál školky, tak se nacházela takzvaná pískovna, ta je tam označená i původním německým názvem. A tohle je vlastně cesta, která svojí polohou zhruba odpovídá poloze toho dnešního zaokruhování, které vede dolů ke smyčce trolejbusu. A jak je zase vidět z kartografické značky v tom území, tak tím, že to území bylo písčité, tak se ta cesta do toho území zakusovala a v tom historickém stavu území tam pravděpodobně byl takový velmi zajímavý a velmi výrazný cestní úvoz. Tak, tady vidíte, jak jsme na základě těch historických ortofotosnímků v území vynesli tu historickou cestní síť. Naznačeny jsou tu ty části té cestní sítě, které v tom současném stavu území zhruba stejnou funkcí odpovídají tomu, co tam bylo v těch 50. letech. To znamená, tohle je vlastně prostor toho kaskádového svahu nad hřištěm a v těchto místech, což tady naznačuju na tom současném ortofotu tou šipkou, tak v těchto místech vlastně dochází k pohybu obyvatel od toho jího západu k severovýchodu vlastně po stejné trase v ose toho území a i my jsme v této trase tu cestu vlastně potvrdili. Tak, pan starosta se zmiňoval o tom, že jsme si docela vyhráli s analýzou toho území, co se týká jeho pěších charakteristik. Je docela možný, že i někoho z vás jsme tam téměř neurvalým způsobem odchytili, když to území procházelo a snažili jsme se z něj dostat nějakou tu informaci o tom, kam jde, proč jde a proč zrovna využívá ten prošlap, který využívá.
Spousta lidí se tvářila velmi poplašeně, měla pocit, že jejich průchod tou parkovou plochou nějakým způsobem ilegalizujeme takovýma otázkama, ale nám to opravdu pomáhalo trošku pochopit to území a hlavně pochopit tu kauzalitu těch vyšlapaných cest, proč která vede kam, kým je využívaná a zdali je významné v tom území ten prošlap nějakým způsobem dopravně zvýhodnit nebo dopravně pořešit, anebo nás to vedlo k úvaze, že tím, že to území zpřístupníme jiným způsobem, je pravděpodobné, že ten prošlap zanikne. Dostaneme se k tomu potom při tom detailním řešení. Jinak si všimněte, prošlapy určitě dobře znáte, jsou tady 4 prošlapy nad hřištěm, nesmírně atraktivní pro řadu obyvatel. Viděl jsem tam i odvážné maminky s kočárkama, kteří byli schopni tenhle svah sejít. A jsou to prošlapy v té jižní části, kde víte, že byla ta snaha ten prošlap řešit i tou zpevněnou komunikací, tak jak je to v té střední části, ale naštěstí během realizace jsme se rozhodli, že se v tom pokračovat nebude, protože ta sklonitost byla opravdu ještě markantnější, než je v té střední části toho území. A prošlapy jsou samozřejmě i na tom tramvajovém náspu v té severní části toho území, a tam jsme teda s povděkem ty prošlapy využili, protože ty prošlapy celkem logicky prochází to území jednak po hřbetnici, to znamená místem, který je pro pěší zpřístupnění relativně snadno dosažitelné, je to atraktivní poloha, je tam vidět do celé plochy toho parku a navíc se snažíme vlastně celý prostor tady tohle z toho svahu využívat pro komponovaná společenstva a myslíme si, že tím, že k tomu dostaneme i ty lidi, to pro ně bude docela zajímavé. Tak, co se týká té pěší prostupnosti, zkoušeli jsme i nějaké modelování. Tady jenom ve stručnosti, nebudu to rozebírat, abych se tím příliš nezdržel, ale izochrony de facto v území identifikují to, že tam máte nějakou bariéru, která vám dělá při prostupnosti v tom území nějaké problémy. Tady vidíte vlastně celý prostor líšně, a vidíte vlastně prostupnost toho území na záchranný izochron a ty izochrony jsou po svém obvodu tvoří téměř kruh. Což znamená, že to se týká dostupnosti centrální části líšně, tak přesto, že tam máte jako zjevné dopravní bariéry, jako je třeba trasa toho tramvajového tělesa, jako jsou třeba svahy toho území, tak ono se v tom území de facto jako bariéra neprojevuje. A je to právě proto, že většina těch bariér na ten centrální prostor té rokle navazuje radiálně. Ono míří přímo do něj, to znamená, chcete-li z jednotlivých okrajových částí se dostat do centra té rokle, tak vlastně tam bariéru nemáte, případně obcházíte jenom jako velmi, velmi málo výrazným obloukem. Pěkně to vidí na té spodní části, tady to jistou výduť dělá, a to je ten svah, který vlastně pod okruhem v Líšni na ulici Fajmanova, nad ulicí Fajmanova, který je skutečně jako objektivně neprostupný a on se teda i v tom modelování celkem pěkně projevil. Při analýzách území jsme se koukali i na to, jak to tam vypadá s hlučností v tom území. Ono to vypadá, že ten park sám o sobě, tím, jak je to poměrně rozlehlá plocha, že to bude území, co se týká hlukových charakteristik, relativně kvalitní a je tomu tak. Jediný problém pochopitelně je těleso té tramvaje, kde dochází teda zvlášť k zvýšení těch kumulativních hodnot toho zvuku. Proto my jsme se snažili tam, kde jsou ty hodnoty té hlukové zátěže, to je vlastně noční zátěž, denní zátěž, tady, kde nám to zelená, je to nejnižší, do té oranžové nejvyšší zátěž, tady obdobně, ale je to od žluté do té fialové. Tak jsme se snažili vlastně většinu těch objektů, kam chceme dostat lidi, kde chceme dělat odpočívky, kam chceme vkládat objekty do toho území, vložit vlastně mimo dosah toho rušivého vlivu toho pojezdu těch tramvají. Tak, tady jsou analýzy sklonitosti, to nemusím nějak rozebírat, protože každému je jasné, že svahy toho území jsou nejsklonitější. Je z toho pěkně vidět, že velká část toho území rokle z těch 10 hektarů, je to skoro 80%, je území, které ten relief má někde mezi do 3 stupňů až do těch 8 stupňů v těch okrajových částech. To znamená, je tam poměrně hodně toho plochého reliefu, se kterým se dá celkem pěkně a zajímavě pracovat. Ta spodní, velmi flekatá mapa, to je mapa orientace těch ploch. Z ní je pěkně vidět to, co je pro nás v současném klimatu a stavu toho území důležité, a sice to, které plochy jsou nejoslunější. A pro nás je vlastně poměrně nevýhodné vkládat tam nějaké komponované výsadby, případně můžeme dopředu tušit, že nám třeba stromová vegetace bude dělat problém při uchytávání v tom území.
My jsme to udělali tak, že ty nejexponovanější části, co se týká slunečního osvitu, což je vlastně ta žlutá, červená, oranžová, tak ty jsme vlastně využili k tomu, že jsme do nich komponovali takzvaná xerofitní společenstva, což neznamená nic jiného, že jsou to společenstva, která vyžadují a jsou vázaná na suchá stanoviště, a tady v tom území jich máme celou řadu na těch svazích, které jsou jižně, jihovýchodně, jihozápadně orientované, a tím pádem jsme to velmi účelně využili. Tak, tady něco málo k posledním analýzám. Vkládáme-li do toho území Líšeňské rokle jakékoliv parkové rekreační objekty, vkládáme to s vědomím, že tam může docházet k jistým formám vandalismu. Je to poměrně velký problém, dost těžko se s tím vyrovnává. Téměř u každého toho parkového prvku, který řešíme, to byl aspekt, který jsem vždycky posuzoval a vždycky se nějakým způsobem podepsal na tom, jak ten prvek vypadá, ať už se to týká osvětlení, ať už se to týká nějakých zástinových pergol i výsadeb. Tady vám chci dokumentovat ještě jednu věc na území té rokle. Je to mapa, kde jsme modelovali pohledovou exponovanost toho území vzhledem k dvou docela významným bodům. Tady tuším na ulici Horníkova, na panelovém domě je jedna ze stanovišť policejních kamer. Její pohledový rozsah vlastně vidíte v tom červeném poli, čili ona vlastně je schopná obsáhnout téměř celou plochu toho sídliště. Téměř celou. My bychom byli rádi, aby těch zbývajících zhruba 15% obsáhla ještě jedna kamera na tom protějším svahu, tam, kde jsou ty nižší panelové domy s těmi novými střešními konstrukcemi. Tím by se nám podařilo obsáhnout i ty plochy, které jsou vlastně odkloněné té původní policejní kameře. Předpokládáme, že by to území bylo tedy těmi sokolými oky celé takovýmhle způsobem obhlíženo, že by to možná těm nejmarkantnějším projevům toho vandalismu mohlo zabránit. Poslední z těch analýz, co tu zmiňuji jenom na okraj, to je analýza toho, jakým způsobem se v území chová povrchový odtok. Je možné, že jste si všimli, že po tom, co se realizovala první část těch parkových úprav, kde je realizovaná řada cest ve svazích, takže místy dochází u těch svahů k zakusování vodní eroze a k odnosu materiálu. My se tomu snažíme předejít tím, že jsme si vlastně namodelovali ty části toho území, které jsou z pohledu teda té eroze asi nejmarkantnější. Namodelili jsme si to vzhledem k cestní síti, kterou tam navrhujeme, a budeme se snažit ji v těch místech toho střetu řešit tak, aby nedocházelo k jejímu poškozování a nějakým potom druhotným nákladům s údržbou. Součástí té původní studie byla i taková jednoduchá demografická analýza, která je velice pěkná pro to demonstrování toho, jak vlastně ta věková struktura toho sídliště vypadá, i toho, jak vlastně vypadají potenciální uživatelé té parkové plochy. Jsou tu dvě křivky ze sčítání obyvatel, jedna z roku 2001, jedna z roku 2011. Můžete si všimnout, že oni spolu de facto korespondují, de facto se mírně posouvají. Líšeňské sídliště má dvě takové výrazné demografické vrcholy. Jeden je zhruba kolem toho 25. až 30. roku, druhý někde mezi 50. a 60. rokem, a to jsou údaje z roku 2011, a ten věk samozřejmě postupuje v tomto směru. Což znamená, od ročníku 25 až 30 můžeme očekávat poměrně silné zakládání rodin a poměrně silné ročníky malých dětí, potenciálních uživatelů malých našeho parku, a naopak z té křivky 55-60, tady nám ty lidi přichází do důchodového věku, to znamená i mezi důchodci ten park bude mít řadu uživatelů, i je je potřeba v koncepci té plochy zohlednit. Tak tady jenom něco málo k historii té plochy, pan starosta to nastínil. Tohle jsou dva původní zastavací plány Líšeňského sídliště od pana architekta Rudiše. Bohužel ty původní plány jsou přetisknuté z historické literatury, takže to není až tak čitelné, ale tady tohle je centrální rokle a tady jsou plánované objekty lázní. V tom pozdním snímku, který asi o čtyři roky starší, tak tady si je plánovaná poměrně rozsáhlá plocha sportovišť, a vidíte, že ty sportoviště teda umí tu spodní část plochy toho údolí téměř bez zbytku vyplnit.
Tady jenom na ukázku ten zmiňovaný projekt těch vodních jezer. Zase je to celkem pěkně vidět, že ta plocha toho údolí je těma vodníma nádržema docela slušně zaplněná a má to ten problém, který zmínil pan starosta. Oba dva vrty, detailní jímací zkoušky, obě dvě jímací zkoušky dopadly velmi chudě a prostě dostatek vody pro takhle velkorysé hydrologické řešení tam teda určitě není. Přestože o tom hydrologickém řešení té plochy budu ještě mluvit, my bychom byli hrozně rádi, aby to, co tam vlastně děláme, kde pracujeme s nějakou vodou, jsme směřovali i k tomu, že jednou to budou objekty, které budou odebírat dešťovou vodu z okolních střech a tím pádem budou teda přispívat k nějakému zadržování té dešťové vody v krajině a vůbec k využívání těch srážek přímo v tom území, kam dopadají. Tak, tady celková mapka, na ní jsem chtěl právě demonstrovat to velmi kvalitní okolí toho líšeňského sídliště s těma nesmírně kvalitníma lesníma porostama. Jsou to staré porosty, listnaté porosty. Která z městských částí to má? I takové městské části, které do lesa doslova vlůstají, jako je třeba Bystrc, tak vám navazuje na části na smrkové monokultury. To tady v Líšni nemáte, ty lesy vám může závidět kde kdo. I to byl jeden z důvodů, proč jsme se snažili vést tu plochu spíše než tím lesním směrem, spíše do souboru těch otevřených ploch s nějakou doprovodnou dřevinou vegetací. Tady bych zmínil ještě jednu věc, kterou jsme využili v koncepci toho území. Asi se takovou zajímavou polohu Líšně a i teda území samotné té Rokle. Tady na té reliefní mapě je Rokle znázorněna tím malinkým červeným flekem, a ty barevné plochy vlastně reprezentují oblasti s rozdílným geologickým podložím. Je tu poměrně rozsáhlá oblast brněnského granodiorytu, relativně kyselých hornin v tom území té brněnské kotliny zastoupeny dominantně. Modře sem od severu zasahuje moravský kras s jeho bazickými vápenci, no a od východu obrovská oblast drhanské vrchoviny, v jejich svazích vlastně Líšeň leží. To, co vidíte na jihu v té žluté barvě, to jsou sprašové překryvy toho původního podloží, takže zpravidla části všech tří podloží, které tu doznívají ještě pod těmi sprašovými překryvy. My jsme chtěli, aby se tahle celkem zajímavá poloha v té koncepci toho území nějakým způsobem projevila a až se budu věnovat detailní koncepci těch jednotlivých ploch, tak vám potom ukážu, jakým způsobem jsme to zohlednili a zakomponovali do toho území. Tady pak na ukázku to, jakým způsobem předpokládáme možnosti funkčního napojení té líšeňské plochy jako součástí toho územního systému ekologické stability. Nastínil jsem to, je to způsob, jakým přistupujeme k tvorbě krajiny, je to způsob, kdy relativně přírodní plochy se snažíme územím obdobného charakteru propojovat, tak aby mezi nimi docházelo k výměně toho biologického materiálu, aby se ty území byly schopny nějakým způsobem spontánně vyvíjet. V té modrozelené barvě je vidět takový prstenec takzvaných biocenter a biokoridorů, který vlastně obchází tu zástavbu toho města Brna, místy tam, kde je to vhodné a možné, prostupuje i do ní. Líšeňskou rokli vidíte zvýrazněnou v té červené barvě, plánujeme ji jako takový doplňkový prvek tady toho systému a nabízíme hned několik možností, kudy toto území funkčně propojit s tím okolím. To propojení samozřejmě není propojení jenom pro biotu, pro ty ekologické aspekty toho území, ale zároveň to může být propojení, které je využíváno třeba pro pěší infrastrukturu, kterou z toho území vycházíte do té volné krajiny. Tak, tady už se dostáváme k návrhu toho funkčního zónování té plochy. My jsme se rozhodli k tomu přistoupit tak, aby vlastně funkční kompozice toho území jistým způsobem parafrázovala to, jakým způsobem je utvářena i běžná krajina, tak jak ji kolem známe. A když se kolem se podíváte, jak to běžně vypadá, tak zpravidla ty nejintenzivněji využívané části jsou ty části na plochém reliefu, velmi často ve dnech údolí. A naopak, když po tom reliefu stoupáme, jdeme do těch prudších částí toho území, tak nám intenzita toho využívání klesá. Orná půda, zástavba se proměňuje v lesy, lesní porosty, a ubývá polí, ubývá zástavby.
Obdobným způsobem to řešíme i v tom údolí. Ty nejintenzivnější části vyplňují ta údolní dna, extenzivní části v té modré barvě vyplňují ty údolní okraje a ty nejprudší partie ponecháváme pro dřevinnou vegetaci. Ještě to doplním, ty intenzivně využívané části, to jsou ty části, kde je nejvíc objektů, nejvíc infrastruktury, je tam pobytový trávník intenzivně udržovaný. A ty extenzivně udržované podsvahové části, to jsou zpravidla květnaté louky a už jsem mluvil o tom, že nejprudší partie ponecháváme v tom stavu, jak jsou, nebo ne v tom stavu, jak jsou, v tom charakteru, jak jsou, jako lesní porosty s dřevinou vegetací. Trošku se rýpu v tom, že ponecháváme, jak jsou, určitě ne. My bychom byli hrozně rádi, kdyby součástí toho našeho řešení byl i jistý management ploch s tou dřevinou vegetací, protože když územní rokle procházíte, určitě si všímáte, že s těmi porosty není všechno v pořádku. Vidíte, že kdykoliv se tu projeví nějaká prudší srážková událost, prudčej to foukne, tak ty souvisle založené lesnické porosty jsou na to náchylné, dochází k vývratům, ty lesy jsou nestabilní a jsme si jistí, že k tomu bude docházet i dál a je potřeba pokračovat v dosazování listnáčů, potřeba dosazovat do toho území to, co je schopné se na daném podloží a na daném reliefu a v dané struktuře těch lesních porostů je schopné se udržet, což bohužel ty současné porosty do značné míry nejsou. Tak, tady jenom pro ukázku je vlastně rozmístění jednotlivých typů ploch, jenom vypíchnu, tak máme tu skoro 10,5 hektaru řešené plochy, z toho půl hektaru je vlastně pod dopravní infrastrukturou, to znamená většinou pod pěší dopravní infrastrukturou, květnatý chluk 1,3 hektaru, pobytový luční trávník, co jsou na těch údolí 1,5 hektaru, to jsou asi ty nejmarkantnější plochy. Tak, tady ukázka toho, co bychom do území také rádi dostali. Ukázka toho, co je vlastně v širším okolí Líšeňské rokle už poměrně vzácné. A to jsou přirozená otevřená stanoviště s travinobylnými porosty. V tomto případě stepní stanoviště, to znamená stanoviště, která jsou v podstatě vázána na území, která jsou specifická určitým deficitem srážkové vody, jsou charakteristická i poměrně výrazným osluněním, což spolu v jistých ohledech souvisí. A my bychom právě byli rádi, kdybychom ta stepní společenstva dostali i do toho území parku, protože pohledově jsou nesmírně zajímavá, vizuálně atraktivní a co se týká managementu a údržby, nejsou zdaleka tak nákladná jako intenzivně udržované pobytové trávníky. To znamená, na těch vytipovaných plochách, které jsou výrazně osluněné, výrazně svažité a nechtěli jsme v nich udržovat i souvislé dřevinné porosty, tak komponujeme ta stepní stanoviště. Já se dostanu k tomu, zkusím přeskočit k mapě, kde bych vám to ukázal. Ta stepní stanoviště se budou komponovat v téhle části území. Je to ten poměrně výrazný násep u tramvajového tělesa. A my bychom byli rádi, aby právě tohle byla ta část území, kde se projeví ten charakter té okolní krajiny s těma různorodýma geologickýma podložíma, o kterých jsem myslel. Tedy v tomto území vznikne mozaika tří typů těch xerofitních suchomilných stanovišť, kde jedno bude reprezentovat ta typická stanoviště, které suchomilné bioty, která znáte z moravského krasu. Upravíme tomu mírně podloží, tak aby odpovídalo tomu krasovému podloží a bylo vhodné pro ta společenstva, která se tam vyskytují. A kromě něj se tam projeví ještě typické území těch brněnských granodioritů a slepenců Drahanské vrchoviny. Čili to dostaneme do téhle části území. Tak, tady je ukázka suchomilné bioty na hornině, to znamená nějaké netřesky, co určitě řada zahrádkářů zná. A tady potom ukázka, jakým způsobem by asi mohly vypadat velmi obecně ty květnaté louky, které plánujeme do okraju toho údolí a jakým způsobem vypadá intenzivně udržovaný pobytový trávník. To je ten obrázek tady dole. Tak, tady se dostávám k cestní síti, která je samozřejmě pro charakter těch parkových úprav do značné míry určující. Asi nejvýraznějším prvkem pro to zpřístupnění, když opominem tu stávající ulici Michalovu, která tu v dnešní době existuje a kterou nemáme
ambici nějakým způsobem ovlivnit, tak do území vkládáme osu páteřní komunikace, která v té spodní části de facto kopíruje tu historickou trasu, která to kdysi procházela, když ještě území bylo volnou krajinou. A v té horní části, kde se potom váže na okraj toho území, tak, aby de facto respektoval tu volnou plochu toho území a napojuje se na ulici Michalovu. My jsme pak chtěli, aby ta horní část toho území, protože tady vlastně máme dvě etáže, je tu spodní část toho území, pak je tu mírný svah v tom údolí a nahoře ta horní etáž. Ta vznikla vlastně tím, že to území bylo v historicky nedávné době poměrně intenzivně zaváženo různorodým materiálem, ale hlinitým, ne suťovým. Ta mocnost těch navážek podle těch geologických průzkumů, které máme, je místy až 10, možná 12 metrů. A v tomhle území chceme udržet ten volný prostor, to znamená, z té páteřní komunikace nám odbočuje ještě další zpevněná komunikace, která tu horní část toho území tímto způsobem zaokruhuje. Střední částí toho území potom prochází dvě pěší komunikace, ovšem už s nepevněným povrchem. To se možná nezdůraznil, tato komunikace i ta komunikace toho zaokruhování budou mít živičný povrch a na tu páteřní komunikaci je kladen ten požadavek, aby tam mohla pojíždět vozidla integrovaného záchranného systému, případně je tam obzvlášť vhodný ten projezd policejních vozidel, tak aby to území bylo monitorované, aby tam bylo to povědomí o tom, že ta policie se tam dostává a dostávám se tím k tomu, o čem jsem mluvil, a to je to možné poškozování těch prvků. Zas jeden z aspektů, který to může významně zamezit. Co se týká té centrální plochy, tak tu máme ještě dvě komunikace. Je to pěší nespevněná komunikace, která nám prochází tím severozápadním až jeho východním směrem, a pěší komunikace travnatá, která nám vlastně navazuje na tento krátký úsek chodníku a je vlastně jediným prvkem, který se organicky nijak neváže na relief toho území. Jinak jsme se téměř striktně snažili vázat, kde to šlo, a respektovat ten relief tak, jak je, ale chtěli jsme do toho území účelově vložit něco, co to rozbije, co vytvoří kontrast, a ten kontrast směřuje k tomu, že bychom byli rádi, aby se do střední části toho území dostal nějaký drobný umělecký prvek, který bude dotvářet charakter toho území. A mám nafocené nějaké příklady, které vám to ještě odprezentuju, ale kompozice té cestní sítě vlastně směřuje k tomuto účelu. A jinak si potom všimněte ještě těch drobných červených puntíků, které jsou rozmístěny s ohledem na pěší požadavky, řekněme, uživatel toho parku důchodového věku, tak aby měli po těch cestách komponovány komfortně odpočívky a dalo se tam odpočívat a sedět v dopravně dostupných vzdálenostech. Když pak rozeberu tu cestní síť, už jsem se zmínil o tom, že vlastně po hřbetnici toho tramvajového náspu respektujeme ten současný prošlap, jdem tam opět nespevněnou komunikací. Komunikaci taktéž zdviháme jakoby v etáži toho svahu. Ono tam už dneska ten prošlap takovým velmi volným způsobem existuje, volným, protože není moc využívaný, ale je fakt, že lidé se tu vyskytují, nebo tady se dostanete do jisté nadúrovně toho plochého údolí. To údolí je o tu celkem pěkně přehlídnutelné a myslíme si, že má význam tudy tu cestu provést, dostat ty uživatele do kontaktu s těmi stepními společenství, která to budou komponovaná, a mají tu k dispozici i několik odpočívek, kde se dá v tom území spočinout a užít si ho. A vlastně ze všech těch prošlapů, které v tom území máme, které jste mohli vidět na té analytické mapě, my se zatím budeme snažit zpřístupnit pouze tento prošlap, a to ze dvou důvodů. Možná bych vypíchl tři ty důvody. Tak ten třetí, který mě teď napadl, který bych opravdu nerad opomenul, je ten, že to je území pro ten prostup atraktivní. Tam to bude vypadat velice zajímavě, když se tam udělá ta šlapáková cesta z těch přírodně řešených schodů. Druhým tím důvodem je to, že na takovým mírným návrším, mírným plato v tom území, aby jsme s nadsázkou mohli říct, že je to taková drobná, svahová, ostrožná, tak jsme ji využili na to, aby jsme tam nakomponovali takovou pergolovou vyhlídku, a ta pergolová vyhlídka je komponovaná jednak na té cestě, o které jsem mluvil, která vystupuje tím svahem, a druhá na té cestě, kterou tady řešíme vlastně tím šlapákovým prošlapem. Tak, to je, co se týká nové cestní sítě, vše. Jenom ještě zmíním jednu úpravu toho stávajícího řešení.
Určitě to znáte, jedna z nově navrhovaných cest nám vede v této části svahu, druhá tady v této, a my jsme navrhli ještě jejich propojení v tom svahu v téhle části, a sice opět nespevněnou komunikací tuším v šířce kolem 1,80 až 2 metrů, která tyto dvě cesty spojí bez toho, že by ten návštěvník musel sejít do dna toho údolí, ztrácet výšku a pak tím pěším pohybem do kopce jako i pracně nabývat. Tak, tady jenom pro ukázku, páteřní komunikace se živičním povrchem, většina ostatních ploch mlatových nespevněných, cesta v koruně svahu nad tramvajovým náspem bude nejspíše řešena kamenitým šlapákovým pokryvem, a takhle zhruba vypadá charakter řešení, který chceme zvolit pro asanaci těch prošlapů. Jsou to přírodní akátové schody na štěrkovém loži, je to odolné, je to levné, není to kluzké za deště, myslíme si, že by to mohlo celkem pěkně fungovat, a pokud se ukáže, že řešení toho jediného prošlapu není řešením i pro ostatní plochy a ty prošlapy budou vznikat dál, je možné toto řešení použít na řadě dalších míst. Tak, tady jenom stručně k osvětlení té plochy. Součástí toho našeho řešení je, toto je ulice Michalova. V té zelené barvě, ta luční světýlka, tak to je stávající osvětlení v prostoru toho parku, plus teda osvětlení těch nejbližších okolních míst veřejného osvětlení. My budeme chtít dosvětlit tu ulici Michalovu, protože prostě ten prostup toho území mezi tramvajovou tratí a tohle částí sídliště je právě po té asfaltové komunikaci jako markantní, tam to vyloženě vyžaduje to osvětlení. To bude osvětlení, které se bude přebírat do majetku města Brna, ale městská část Líšeň si ve vlastní režii nechá část osvětlení, která pomůže nasvětlit tu páteřní komunikaci, což ovšem bude jenom jakoby takové stopové osvětlení, už ten účel není jednoznačně v tom tu plochu osvětlit, ale spíše i pro toho nočního chodce v tom území zvýraznit. Díky tomu nemusíme respektovat poměrně striktní metodiku a nároky na světla, jaké si teda klade magistrát města Brna, a můžeme to osvětlení řešit takovým jemným, decentním způsobem, který si myslíme, že pro to území je vhodný. Tady dole vidíte nástřel toho, jak by ta světla mohla vypadat. Materiálem je železobeton, je to řešení jenom obtížně devastovatelné, ale devastovat se dá taky. Tak, tady nějaká sumarizace cest, k tomu asi jediný, když se to sečte, máme tu asi 1,5 km cest, co se týká investice, jsme zatím někde mezi 8 a 9 miliony realizačních nákladů, je to ta nejnákladnější část toho projektu. Tak, tady se zase dostávám k nákresu toho komplexního návrhu. Já tady v těch červených kroužcích mám zvýrazněné polohy, kam vkládáme nějaké parkové objekty, které bych teď rád detailně odprezentoval. Jak jsme nadhodili? Nesnažili jsme se to území vyplnit řešením, protože v takhle velké ploše to není možné, ale jakýmsi způsobem aby se to území mohlo ubírat, a pokud možno tím řešením obsáhnout ty plochy, které jsou pro dané řešení nejvhodnější. To znamená, mluvil jsem o vyhlídce, proto je tahle ostrožná úplně ideálním místem. Máme tu prostor pro griloviště, který jsme umístili do takového amfiteátru v tom svahu, zase to území, které přímo svádělo k tomu, aby se do něj dala stavba kruhového tvaru, je to intimnější prostor, zasloužil si tohle řešení. Tak, já teď tady přejdu k tomu detailnímu řešení. Tak, takhle by mohla vypadat ta vyhlídka. De facto všechny z těch 3 až 4 objektů, které tam vkládáme, mají jednotný charakter, jedná se o dřevěné stavby, jedná se o stavby kruhového tvaru a je tam ještě několik dalších aspektů toho technického řešení, které budou v tom podrobném řešení akcentovány. Je to zvláště teda vazba spěr na ten vlastní kruhový vrcholík, které budou takovým jednotícím stylem těch vkládaných objektů.
Já trošku do toho vstoupím, musíme trošku přidat, protože jak jsme na začátku byli pomalejší, jenom tam zdůrazníme, my jsme tady tímhle prvky jenom zvýraznili a nastínili jakoby to řešení. My nechceme vytvářet prvky, které by třeba negativně táhly, já nevím, jak to říct, aby tam zdržovali se lidi třeba, že by tam začali bydlet, nebo když jde teďka do Mariánského údolí, tak tam prostě vedle vládní vily, tak tam začali v tuto chvíli na těch terasách, které původně sloužily k návštěvníkům, tak tam bydlí. Takže my to děláme tak, že vlastně ten prvek zvýrazníme, ale úplně ho nedotáhneme. On vlastně říká, tady z tohohle místa je zajímavý výhled, ale zároveň to neposkytuje takovou tu ochranu. Já bych přišel na další prvek a pojďme rychleji. Dobře, tak tohle grilovací fórum, jestli si vzniká, všímáte, tak grilovací místa jsou teď poměrně nově vznikajícím atraktivním prvkem, který zakládá řada měst. Jedno z posledních míst, kde vznikly grilovací stanoviště, je třeba Kraví hora. Tam teda vzniklo takový decentní stanoviště s jedním grilovacím místem. My jsme tady pro to grilovací fórum vymezili prostor právě pod tím tramvajovým náspem, kde je právě ten relief jakoby uspůsoben tomu, aby se do něj ten kruhový objekt zasadil. Když se podíváte, je vlastně tvořen jakýmsi centrálním posezením, koncentricky uspořádaným. V té centrální části se nachází drobné ohniště. Celé je to řešené tak, aby to bylo od toho místa ohniště ideálně nasvětlené, aby to ohniště bylo řešené takovým způsobem, že se u toho nebudete bát o pobíhající děti. Kolem máte pergolové posezení, pod kterou je několik grilovacích stanovišť s posezením, kam budete moct přijít, budete si moct udělat nějakou večeři, oběd, ve stínu skonzumovat, posedět. Detaily toho řešení máme taky promyšlené, určitě tušíte, že to bude mít řadu problémů, budou se vytvářet fronty a teď jak to bude vypadat s palivem a podobně, ale to všechno jsou věci, které jsou už vyzkoušené, fungují a mají svoje řešení a není to až tak složité. Když tady v rychlosti přejdu dál, další zajímavou částí toho území je to, čemu říkáme vlastně senzitivní stezka. Je to tahle část území, je to takový odkaz na to, že v tom území kdysi existoval vodní tok. Má to takový fluviální tvar toho potočního meandru. Je to tvořeno intenzivně udržovaným, velmi jemným a zavlažovaným trávníkem s plochami v té oranžové barvě, které budou vyplněny různorodým, ale geologickým materiálem, který bude uspůsoben k takzvané té senzitivní chůzi. To znamená k tomu, abyste bosou nohou se v území prošli, budete-li mít chuť vyzkoušet různý povrch, geologický, ne biologický materiál, budete mít příležitost, ten materiál se v průběhu času dá obměňovat, tak aby se nacházely různé zajímavé varianty toho, co se dá senzitivně chodidlem vnímat a podobně. Tahle část navazuje na kaskádový vodní prvek s Kašnou. Tady je to v detailu. V té modré barvě vidíte projekt toho zavlažování. Ten kaskádový prvek, budu ho to mít ještě v trojrozměrném vyvedení, aby byl nějakým způsobem vizuálně stravitelný, ale i ten prvek bude zavlažovaný tak, aby ty travní plochy, které tam budou, byly velmi příjemné pro návštěvníky, dalo se tam sednout, dalo se po nich příjemně chodit. Tak, tady jenom namátkou ukázka toho, jakým způsobem budou vyplněny ty senzitivní plochy tím různorodým materiálem. Materiálů máme připravené celé spektrum i pro časy budoucí, nejen to, čím to zaplníme v době realizace. Tak, tady je ukázka toho kaskádového vodního prvku. On je tvořen vlastně dvěma etážemi, které jsou tvořeny železobetonovou zítkou. Ta zítka je uspůsobena k tomu, aby se na ní dalo sedět. V té horní etáži i v etáži nad ní budou vlastně vysázeny solitery, které do toho území vnesou jednak jistou intimitu vůči okolí, jednak tolik nezbytný stín. Středem toho prvku protéká vodní tok, který je uspůsobený k tomu, že předpokládáme, že pro děti to bude teda nesmírně jako lákavé, moc si s tím tokem hrát, to znamená, on takovým pozvolným meandrem se zvedá zhruba do výše té dětské postavy, tak aby ho to dítě mělo přístupné a mohlo si s ním hrát. A ty plochy v té spodní části, kde tvoříme taková drobná jezírka, ty jsou zase vedně proložená oblásky, zase možný do toho
toho vyjít bosou nohou, osvěžit se, ale není to teda primárně komponováno jako brouzdaliště. Mluvil jsem o tom, že bychom byli moc rádi, kdyby časem to řešení, které tu nabízíme, bylo uspůsobeno tomu, že bychom byli schopni využít i tu dešťovou vodu z okolí. A rozhodli jsme se začít ten projekt s tím, že budeme využívat napojení na vodovodní řád. Ona, ta spotřeba té vody, není až tak veliká pro to zavlažování toho trávníku a provoz toho vodního prvku, ale jednoznačně počítáme s tím, že časem by bylo možné využít i těch dešťových vod. A tenhle vodní prvek s tím pochozím zavlažovaným trávníkem souvisí. Je to komponováno tak, že ta voda, která tu obíhá v uzavřeném okruhu, se zhruba jednou po třech dnech na základě toho, jak si řeknou čidla, využívá k závlaze té pochozí plochy a je doplňována průběžně. Tak, tady ještě řez v tom území, aby bylo vidět to kaskádování, jestli to z toho trojrozměrného modelu pro někoho nebylo úplně patrné. Tak, tady celkový pohled. Tady jsem chtěl ještě demonstrovat, jak by mohl vypadat ten umělecký prvek, který by se zasadil do té centrální části toho parku. Centrální část je v tomhle místě, kde se nám prolíná travnatá cesta, která má ten kontrastní charakter, je to rovná cesta, je tvořená z betonových šlapáků, které v té travnaté, intenzivně udržované ploše spíš vedou směr toho chodce, než že by to území zpevňovaly. Tady jako návrh používáme jedno z děl pana Netíka. Je to umělec, který patří k Líšni, žije v Líšni, a socha Lukostřelce před Líšeňskou radnicí je jeho výtvorem. A primárně je to člověk, který pracuje s dřevěným materiálem, ale je schopný to svoje dílo převést i do bronzových odlitků, což by byla možná forma, která je vhodná i pro to území toho parku. A nevíme, jak to dopadne, ale jedna z těch soch, která by se do toho území mohla dostat, je socha Hvězdáře. Myslíme si, že je tam určitá symbolická linka pro to území, určitá výzva pro to z toho každodenního šumu zvednout hlavu, podívat se ke hvězdám. Proč ne? Navíc ta socha je vytvořena velmi takovou ladnou křivkou, která využívá takového přirozeného fládrování toho dřeva. Ono to jistým způsobem koresponduje i s tím, jak vlastně my řešíme to území v tom parku, kdy se snažíme organicky navazovat na tvary toho reliéfu. I tohle je takovým organickým tvarem a myslíme si, že teda tohle je zrovna jeden z příkladů, který by nám tam seděl. Tak, tady to, co už jsme vlastně řekli, když jsme odpovídali na jeden z těch dotazů, zatím jsme pro to území zpracovali podrobnou architektonickou studii, její součástí byly výstupy těch analýz, které jsem prezentoval ze začátku. Teď se nacházíme ve stavu, že vydáváme dokumentaci k územnímu řízení, což ale znamená, že ještě teď je možný v případě, že se na tom, že tu uvidíme nějaký výrazný rozkol v představách o tom území, ještě nějaké změny určitě možné jsou. Čili tolik k tomu stavu zpracování té parkové plochy a tohle bychom si možná nechali k diskuzi až na potom. Čili tolik k rychlé prezentaci toho, co se děje v prostoru brněnské, teda líšeňské Rokle, a teď snad teda prostor pro diskuzi. Tak já vám děkuji, že jste to vydrželi, vím, že to bylo dlouhý. Pan Kovář se snažil to udělat co nejkratší, my jsme to ještě trošku prodloužili těmi pojistkama. Tak, tohle je vlastně ta základní vize, já jenom to zhrnu, v podstatě ten můj, nebo ta naše společná vize byla nedělat velké zásahy, ale zkusit to prostředí v podstatě udržet co nejvíc zelení, udělat drobné zásahy, užitné a v podstatě dát, jak jsem říkal na začátku, tu šanci tomu, že vy sami, kteří jste uživatelé té Rokle, to území musíte nějakým způsobem zažít. Ta věc si musí sednout, protože je to nová, poměrně velká věc, a potom samozřejmě může se to území jakkoliv dál rozvíjet. Jo, ale jak jsem řekl, nabídky toho, co tam všechno může být, jsou čím dál tím jakoby silnější, protože to území objevuje čím dál tím víc lidí. Chodí tam mnohem víc rodičů s dětmi, chodí tam
v podstatě já už tam to, co loni nebylo, tak teďka je pravidlem, že tam chodí hrávat děcka na ten trávník fotbal, jeden rodič tam trénuje se svým synem pravidelně baseball a další věci, co takhle jakoby pozoruju. Vidím tam, že se tam, protože já tam ještě vidím z balkonu selplové, že se tam pohybují jako organizovaní, že tam cvičí gymnastiku různí lidi, to workoutové hřiště, posilovna venkovní, tak to je nesmírně využívaná, ten prvky za po dvou letech, v podstatě užívání, bylo to žárově pozinkovaný, tak ten pozink je sedřený, jo, jakoby, takže jakoby ty věci tam fungují a ta naše snaha je jakoby zachovat to území v tom co nejpřirozenějším charakteru. Je to a zároveň tedy nabídnout několik prvků, které tam budou. To znamená, udělat tam tu procházku, kdy v podstatě bude velmi jednoduché projít od Havany k Radnici, nebo cestou klidně k Líšeňskému pivovaru. Zároveň tam přidat prvek, vodní prvek, který si myslíme, že tam má být. Ten vodní prvek je koncipován tak, že bude využitelný k tomu, abyste tam, když máte dítě, tak aby se tam mohlo třeba nějak opláchnout, nebo je to prostě tak koncipováno. Není to tak, že děláme kašnu, aby vypadala jako kašna, ale je to jako vodní prvek. Pokud tam budou nějaké sociálně patologické jevy, že by se sem stahovali občané jiných městských částí, nebo prostě by byl vyvolával nějaký problémy, tak to jezírko se nemusí napustit. Jo, je to koncipovaný tak, nemusí se napustit. Na noc to bude vypouštění, tam voda nebude, aby to právě netáhlo mladiství, kteří by si tam chtěli nějakým způsobem dělat pikniky, protože je to zajímavý, tak to bude vypuštěný. Chceme tím omezit prostě tu hlučnost té lokality, prostě snížit atraktivitu té lokality. Pak tam to jsou ty vyhlídky jsou na místech, že umožňují vždycky, jsme se snažili, aby ta vyhlídka měla charakter takový, aby co nejvíc omezovala výhled na panelové domy a co nejvíc posilovala výhled do té rokle, abyste koukali co nejvíc do zeleně. Asi ne, vždycky to je možný, ale prostě vybírali jsme místa, které ukazují, že v podstatě je to původní říční koryto, který zesilujeme tím dojmem toho říčního koryta, tím prvkem, který byl ta vlastně zelenou řekou. Je to zelená řeka, kdy tam bude velmi intenzivně udržovaný trávník, v podstatě golfový trávník, na poměrně úzkém pruhu kolem 4 metrů a povede celou tou roklí a je to koncipovaný tak, že ten trávník bude i pochozí, to znamená jakoby příjemná chůze a je to tak myšleno. A posledním tím prvkem, který byl počítaný už v minulosti, je takové to grilovací stanoviště s tím, že tam já třeba mí kolegové z rady nebo další, co s nima mluvím, úplně nemají obavy. Já tam chceme to prostě vyzkoušet zatím. To grilování, jakoby potom ta funkce může být odstraněna, pokud by působila rušivě v té lokalitě, ale uvidíme. Ta rokle, nebo areál rokle, už tuhle tu chvíli, to hřiště a tu travnaté plochy už má vlastního správce, který se o to stará. Já nevím, jestli tam chodíte, je to pan Balon, jmenuje se pan Balon, ale velmi pečlivě se o to stará, ráno to odemyká, to hřiště funguje tam hodinu a půl, večer tam funguje třeba 3 hodiny. A samozřejmě počítáme s tím, že pokud budeme, nebo děláme takovýhle park, takže toho správce to vyžaduje. Bez toho to prostě nebude fungovat, ta údržba tam prostě musí být, musí tam být nějaký dozor a někdo, kdo prostě o to má velmi intenzivní zájem sám od sebe. Takže s tím jakoby počítáme. A teď já vím, že možná člověk je unaven po tak dlouhé přednášce, ale zkusme do toho, jestli máte nějaké dotazy, které jsme schopni odpovědět, případně zdali máte nějaké nápady, které bychom měli zkusit nějak zapracovat nebo zohlednit. Je to tak, prosím, děkuji. Jo, ta vyhlídka je samozřejmě dělaná tak, aby její součástí bylo posezení, to je nedílná součást. Když nad tím územím budete, tak krom toho, že se do něho díváte, vám ten pohled umocní, nebo ten vlastní vizuální bod nějakým způsobem ta vyhlídka v tom území zatraktivňuje. Říká ano, tady odsud je zajímavý výhled. Dává vám stín, když tam sedíte, vnímáte to území a dává vám i tu možnost se tam posadit, že to není jenom holá lavička, na kterou sednete a opřed prostoru koukáte dopředu. Takových míst je tam taky několik, ale chtěli jsme mít jedno, které bude tu výhledovou polohu akcentovat a vůči které bude i ta kompozice toho parku jistým způsobem uspůsobená, že opravdu z něj můžete jisté kompoziční linie vnímat a je to tak. To znamená, proto to jedno místo je zvýrazněné tou pergolovou vyhlídkou, takhle to můžeme říct, protože ten okruh, jak jste to viděli,
jakoby na těch nosných sloupcích. Má tu funkci, že vlastně nese popnutý vinný keř, který zajišťuje jakoby zastíní té plochy, kde je posezení pod tady tou kruhovou stavbou a kolem je ta plocha samozřejmě zpevněná, aby byla prostě komfortní. Takže je to zároveň vlastně odpočívadlo. Když jakoby tím územím procházíte, tak v podstatě tam si člověk může sednout a říct si, jo, z toho důvodu. Prosím. Takže tady je ulice Michalova, tady máme ta nová hřiště, jo, tady je takový hrbek, kdy dneska se tam tak jako velmi těžko chytá ta tráva a v jeho svahu vlastně plánujeme ten kaskádový vodní projekt. A není hlučné. Když to bude na kopci u šaliny, za prvé to bude ležit ta šalina a za druhé je to pak do kopečka a bude, když se tam musí ta nová společnost nebo se tak bude, což je samozřejmě udělování jasný, tak to bude slyšet. Jestli by to radši nemělo být nějakým tomu hlučit. To je teda takový... Možná ten první pohled trochu klame, ono to není na kopečku. Ono je to vlastně... Tady vám jakoby končí svah těch navážek, o kterých jsme mluvili, tady je to ploché území. Jo? Takže víte, že tam je v uvozovkách přírodní amfiteátr, který je vlastně, řekněme, z takových aspoň 60% jakoby pohledově kryt vůči okolí, to znamená, i to rušení nám přijde poměrně nízké. A velice správný postřeh je s tou tramvají. My jsme tady nad tím taky docela dumali, jakým způsobem pořešit ten střed s tou relativně vyšší hlukovou zátěží. Ale domýváme se, že tím, jak jsme umístili ten kruhový objekt jakoby do reliefu, že je tam jakoby mírně zasazený jakoby do svahu toho údolí, že k tomu rušení tím kumulativním hlukem bude docházet v relativně jako nízké úrovni. Samozřejmě to je... I obráceně, jo? Že i hluk z toho území bude méně rušit to okolí. No právě proto jsme to dávali do toho území vedle té tramvaje, aby v podstatě, pokud by tam došlo k tomu, co jste popisovala, tak aby to nebylo víc rušivé. Jinak ten původní studie pana Damce tam umístovala vyloženě restauraci a amfiteátr, který v podstatě byl ještě rušivější. Ale my to principiálně chceme ošetřit nebo pokusit se ošetřit provozním řádem tohoto celého území, takže v podstatě bychom rádi, aby to bylo maximálně využíváno do těch 10 hodin, spíš dřív. Jo, samozřejmě tam jde o to, že se to budeme muset vynucovat, takže zase správce, městská policie, hodně jsme se o tom bavili. Jo. Takže chceme to zkusit, ale jakoby i já patřím k zastáncům toho, co říkáte vy, a zároveň ale vím, že ten požadavek na, řekněme, nějaké to otevřené grilování je a ve městech, jako je Hradec Králové, teďka Kraví Hora, to funguje a chceme to vyzkoušet. Když to nebude fungovat, tak ty grily se prostě odstraní a bude to jenom stanoviště na posezení jako každé jiné. Já dám přednost slečně a potom... Takže by tam měla být, když je tam nějaká akce, všechno je slyšet, všechno se to líne nahoru, nevím jak na druhé straně, ale určitě to slyší. To je jenom k tomu, co jste říkal, dotace. Říkal jste, že budete zakomponovávat listnatý stromy. Plánujete i to, že by se tam vrátili ovocní stromy, jako byly, když se stavělo sídliště, bylo jich tam hodně? Ano, plánujeme. Je to taky jeden z takových odkazů toho historického stavu toho území, protože když se na to podíváte, jak to území dřív vypadalo, tak ono už tím, jak bylo svažitý, vlastně neumožňovalo zemědělské obhospodařování. Vám tady někde v té horní části končila ta zemědělská plužina
A co se týkalo těch svahů toho území, tak byly velmi jimně strasovány a už i z těch historických ortofotosnímků je vidět, že tam byly pěstovány ovocné stromy. Dokonce existuje jeden jako z jarního aspektu, kdy je vidět, že ty ovocné stromy, většinou teda slivoně a jabloně, jsou rozkvetlé. Takovým odkazem na to území je ta malá část svahu nad hřištěm, kde zůstaly jak ty původní terasy, tak možná ještě původní potomci, odrostky z těch původních dřevin, které tam byly pěstovány. My bychom byli hrozně rádi, kdyby v tom svahu, ne už v jeho horní části, ale v té spodní části toho svahu, zůstaly na těch terasách zachovány, protože prostě na jaře je to velice působivý prvek. A na tom protějším svahu, vlastně naproti sídlišti, bychom obdobným způsobem ten svah rádi osázeli. Taky bychom tam rádi dostali ovocné stromy, ne možná v nějaké pravidelné kompozici, spíš tím ten svah tak jakoby jemně posed a hrát na to, že v tom jarním období prostě vytvoří takovou část údolí, která rozkvete a bude prostě mimořádně působivá. Takže chceme tam ty stromy vrátit a mělo by to tak fungovat. Prosím, Dane, tam pan Borecký se hlásí. Když si dovolil jednu poznámku a dvě otázky. Ta poznámka se týká toho, že tady před chvílí seděl vedle mě pán, který odešel s poznámkou, že zase z toho chcou udělat botanickou zahradu, ale to je zřejmě jenom reakce na to, jak se popisoval, jo, vysvětloval vlastně, jaký ty traviny a jaký vlastně ty biotopy a tak dále. Ale vlastně myslím si, že na to bychom si teda taky trošku měli dát pozor. A teď ty otázky, mám dvě. Jedna otázka, byl byste pro to, že by se zpočátku udělalo minimum těch cest, těch průchodů a nechalo se to skutečně až dejme tomu, že by se tam udělali ty jednotlivé bodové prvky, tak jak tady o tom mluvíte, a nechalo se prostě až ty lidi tam udělají ty prošlapy a upraví si to podle svého, čiže to je otázka v podstatě terminování, co napřed a co potom. To je jedna otázka. A druhá otázka, při tom prvním projektu ještě pana inženýra Damce jsem měl takový pocit, prostě, že celá rokle bude zaplavená samá voda. Jsem rád, že jsme se nedostali do, když zase, když jste o tom mluvil, do druhého extrému, když jste mluvil o tom, že uděláme z toho stek, no, takže jsem rád, že tam ten vodní prvek bude a chci se ale zeptat, já vím, že ty důvody starostu tady vysvětlil, ale já měl pocit, že se snažíte pořád držet ten přírodní charakter. A i ten vodní prvek podle mě by měl hlavně do to tekoucí, ne, nemyslím to dole, to je v pořádku, ale ten vodní prvek by měl mít taky ten přírodní charakter. A když ho na noc zavřu, tak vlastně to bude pořád umělý kanál. Nikdy se z toho nemůže podle mě stát nějaký takový přírodní potůček. Nebo jak bych to tak já jenom řeknu k té komunikaci. To, co bychom určitě chtěli realizovat, je ta základní páteřní komunikace, která propojí tady od Havany sem nahoru, pak se dá pokračovat vlastně do další části sídliště, tak to bychom chtěli velmi rádi realizovat. Ono je to i kvůli tomu, aby se nám dali umístit koše a aby to fungovalo. Zároveň my to chceme zokruhovat, to znamená, že když tam budeš, nebo když tam budeme s noučaty nebo s dětmi, aby v podstatě oni mohli využít tu plochu a stále by to fungovalo. Takže to je tam základní, si myslím, že realizovaná musí být. A potom samozřejmě ty další se dají rozetapovat, protože oni už nejsou ani tak nároční, protože my se bavíme především o šlapákových chodnících, šotolinových cestách, které v podstatě jdou realizovat v jiném formátu a v jiném tempu. Ale to je snaha, ale realita, víme, že realita je občas taková, že je tady snaha potom držet ten projekt. Jo? Tak proto jsem se ptal na autora, jestli by cesta možná teda poznamenal, že je to přístup, který by šel určitě použít. Bohužel by mě napadlo hned jako několik důvodů, proč by asi jako zkrachoval. Prostě nemůžete zpřístupnit jenom část toho území a ty obyvatel nechat potom projít
nějakým prošlapem k tím dalším částem, je takové hodně, to už je jako hodně na půl řešení, jo, ale co bych chtěl dodat, myslím, že jsme to nepodcenili. Myslím, že analýzy těch dopravních vazeb v území, to, jak je využívaný při obchůzkách, procházkách, jak je využíváno při pěším tranzitu mladýma, dospělýma a podobně, bylo sledováno velmi důsledně a já opravdu tomu řešení, které to předkládáme, velmi věřím. Jo? Sám, kdybych ho měl redukovat, tak bych jenom těžko škrtal z těch cest, od kterých si myslím, že nebudou využívány. Co bych určitě bych váhal, zdali zaniknou některý z těch prošlapů ve svazích. Jo? Předpokládal bych to u některých prošlapů nad tou ulicí Michalovu, protože ten jeden výrazný prošlap, který nám to vezme jakoby nejseverněji u zdroje těch obyvatel, a tak to pravděpodobně do značné míry stáhne. Ne, teď myslím tenhle, jo? Protože spousta obyvatel přichází v tomhle směru a kdo si netroufne sejít tenhle prudký svah, tak pokračuje dál a když už na hodinkách vidí, že nestíhá tramvaj, tak to řízne ještě tady, jo? A já právě čekám, že tenhle prošlap se komfortně zpřístupní, tak pro ty obyvatele, kteří budou chtít využít tu rychlou cestu, jim nabídne vhodnou alternativu a pro ty, kteří to v klidu obejdou, tak ti to budou obcházet dál. Ale říkám, čekal bych, že ještě jeden z těch prošlapů tady v tom svahu bude časem existovat. Já bych ještě tady ukázal jednu cestu, která vlastně navazuje na tu stávající síť. Vlastně to finální jakoby propojení, je to jenom pěší, je to tady, kdy vlastně tam vzniká cesta, která má sklon do nějakých 5-6%, jenom tady v tom místě, jak je tady ostrožná, tak tady to bude mít kolem 8, ale to území jakoby zpřístupujeme jako celek. Jo, tam pan architekt v podstatě strávil několik týdnů pozorováním, že si zakresloval, kudma lidi chodí, aby v podstatě jsme neudělali chybu. Co se týká těch šotolínových cest nebo těch prošlapů, tak ty nejsou na stavební povolení ani na územní rozhodnutí, ale ta cesta, ta červená, o které mluvím, ta je na stavební povolení a ta musí být realizovaná jako celek. Jo? Tam bohužel to jinak nejde, jinak ty všechny další jdou velmi jednoduše, rychle upravit, změnit, přehodnotit. Jo? Tak zeptám se... Ne, ještě jeden dotaz byl, co jsme... Já se omlouvám, tak ještě jeden rychle do odpověď, protože... Ptal jste se ještě na ten vodní prvek, já jsem si dovolil to ještě vyzdvihnout, že jako otázka, se kterou jsme si taky jsme ji hodně přemýlali, byla pro nás, dala nám hodně času. Podívejte, v tomhle území vytvářet vyloženě přírodní prvek vodního charakteru nám přišlo až jakoby příliš přírodní. My v těch úpravách, které do toho území vkládáme, sice nějakým způsobem neustále respektuje ten charakter toho území, který tam byl, především tady ten relief a možná i charakter toho podloží samozřejmě, ale vytvářet úplně v úzovkách přirozený tok nám přišlo už příliš. Ono je to i technicky poměrně náročné, ale má to i řadu dalších aspektů, na kterým by pak lehce jako rozum zůstával stát, jo? Přeci jenom ten vodní prvek neživíme z vody z podloží, ten vodní prvek živíme z vodovodního řádu, případně časem z té střešní vody. Jo. Už tohle samo o sobě to předurčuje, že je to jako dost umělý prvek. Jo. A hodně jsme přemýšleli o tom, jakým způsobem přistoupit k řešení terasování toho území. Jak terasování kolem toho vodního prvku, tak jakoby drobných teras, které jsou třeba kolem toho grilovacího stanoviště. A samozřejmě jsme zvažovali tu variantu jako využít nějakého kladeného kameniva, možná ty gabiony, které jsou dneska tak oblíbené, ale nakonec jsme si řekli, že přeci jenom ten beton, byť v zajímavé strukturované formě, do toho území patří. To, co je jakoby kontrastem k těm okolním betonovým panelákům, který tu máme, je ta jeho forma. Ta forma toho organického tvaru nebo kruhu. Jo? Ale Dan, přišlo nám, že dělat opravdu přirozený tok. Že už je odpovězeno. Tak, děkuju, prosím, tam paní. Thank you.
k trávníku odpoví pan Kovář. Tak ta cesta, o které se bavíme, tak tady, jak jsou ty tři stoly, tak ta cesta bude užší než tyhle ty tři stoly. Přesně bude mít 2,80 m, takže je to podsaď. Jo, to není braná jako plnohodnotná komunikace, ale zároveň umožní příjezd sanitkám nebo případně policii. Ale není to braný, ta cesta bude šířky, to nebude ani tyhle ty tři stoly, co tady takhle stojí. Bude ze živičného povrchu, nechceme ji dělat z černého asfaltu, právě chceme jít do světlejších barev, aby v podstatě byla světlá, nebude úplně asfaltovaná, bude odlišená, ale myslíme si, že to území, ono bude táhnout hodně lidí a tam prostě ta obslužnost bude muset být, tam budou muset být. To je vždycky taková zajímavá věc. Když jsem tu věci tady s architektama řešil, tak existují třeba studie, kolik metrů je schopný člověk ujít, ani aby vyhodil odpadek. Já nevím, jestli to tušíte, zkuste si tipnout. Jako normálně jsou kamery, že jo, ve městech, sledovali to, tak je to prosím 15 metrů. 15 metrů. Jestli to je víc, tak to tím lidem prostě vypadává. Jo? Ne, to není. Myslím, že to je dělaný, že to nebylo výzkum v České republice. Jo, takže jestliže tam přitáhneme víc lidí, tak my tam musíme dát i tu obslužnost a musíme, pokud tam bude ta páteřní komunikace, tak tam prostě ty věci, jako jsou třeba koše a další musíme dostat a i vlastně pro tu údržbu tady těch záležitostí tam ta komunikace musí být. Ale berte to něco jako pojízdný chodník. Jo. Víte, který chodník je pojízdný? Tady, když půjdete, já nevím, kde bydlíte, ale jak je tady nad Bednaříkovou, tak to je šířka zhruba té komunikace, jaká by tam měla být. Tady, jak je Bednaříková, ne komunikace jakoby v tom pravém slova smyslu, ale takhle široká. Tam jsme se hodně přeli s panem architektem, protože on chtěl ještě uší, ale já když jsem si představil, že se tam potká cyklista na kole, dva kočárky a ještě třeba nějaký senior s pejskem, tak ta komunikace bude tak, jo. 2,80, Mariánský údolí je zhruba 2,60 m, jo. Myslím, ta strana po směrem jakoby k té vládní vile. Takže to nebude úplně plnohodnotná komunikace. A co se týká toho trávníku, jestli se musí sekat? Ten trávník vedně toho údolí, ten pobytový samozřejmě ano, a ten určitě nebude sekaný tak, že by se nechával vyrůst do nějaké vyšší formy a pak se sekal. Od toho tam je ta správa toho parku, jejich činností bude mimo jiný to, že bude teda sekat ty plochy, že to městská část nebude muset zadávat těm firmám. Co se týká okraju toho údolí, kde budou květnaté louky, tak u nich je to naopak samozřejmě. Ty se nechávají vyrůst, sečou se zhruba jednou, dvakrát do roka podle charakteru toho podloží. No, tam to je braní tak, že to bude velmi intenzivní, to znamená minimálně jednou týdně, aby ten trávník opravdu zhustl a člověk si mohl, jo, je to fakt pocitová záležitost, on bude hodně zavlažovaný, takže je to stavěný tak, aby to bylo fakt příjemná věc, aby ten člověk se mohl projít a třeba, když bude mít štěstí, tak do ničeho nešlápne, jo, ale je to tak jakoby myšleno. Jo, socha bude samostatně řešena v rámci toho projektu a tam bude hodně záležet na zastupitelích. Jo. Jenom k tomu, já trošku odběhnu k panu Jiřímu Netíkovi. Je to sochař, který jako jediný ze dvou, bydlí tady v Líšni, bydlí na Fučíkové 5, a je to jediný ze dvou českých umělců, který vystavovali v Papežské galerii v tomto století. Předtím nikdo, teďka do budoucna taky nikdo. Je to hodně významný sochař líšinský a myslím si, že už má 62 let teďka a v podstatě tady teda vznikla jedna socha před tou radnicí a je tady nějaký nápad, nějaká vize tam umístit ještě jednu. Nemusí tam být, bude záležet hodně na radnici, to místo tam jakoby bude a je otázkou, jestli tedy někoho, ono to protože tomu svádí, ono je to taková centrální plocha, je to takový křížení těch míst. Takže ono to k sobě bude, ono to bude svádět. Jo? Já netvrdím, že to tam musí být teď, že to tam bude, nemusí to tam být. Jo? Nemusí. Jo? Ale já bych rád, aby, když jsme v Líšni, tak prostě, aby ty líšinské věci fungovaly. A jestli tady máme někoho takhle významného, jestli máme někoho, kdo jakoby takhle funguje, tak jeho dílo jakoby prostě nějak zdůraznit. Jo? Když jdete do Politomyšly, tak je tam Olbram Zoubek. Ale to je jiná socha. Víte, tam je strom, kdo to vytvořil, jo, kdo je na to zodpovědný, jo, tam je jiný strom, na tohle to místo, jako jména lidí, bude to lepší, než na nás. Já se s tím zapomněl, že jste to úplně viděl, ale jste můžete to vyměnit.
Obdobným způsobem jsme třeba řešili plochu Cacovického ostrova v Maloměřicích, Cacovický poloostrov v Maloměřice. Tam je plocha regionálního biocentra, to je z podobných realizací asi nejpodobnější tomuhle. Ten záměr je zhruba stejný, ale musím předem upozornit na to, že tam řada částí toho projektu se díky tomu, že jsme v Nivě, vlastně do toho území nedostala, čili je to takový korpus toho řešení. Spousta realizací v krajině potom, co se týká větších městských projektů takového rozsahu, tak krom těch Maloměřic žádný. To si myslím, jako v tomhle rozsahu, že najdete málo architektů, kteří řešili. Jo, určitě, abyste to jenom poznačil, že teda ta socha je vnímaná nějakým způsobem, nebo já si to určitě zapamatuju, nějakým způsobem jako problematicky, ona bude řešená samostatně, takže když tam nebude, mě to vůbec jakoby nějak žíry netrhá a možná, jestli to vnímáte tak, že by tam neměla být, tak proč ne? Jo. Jenom bych upřesnil u těch Maloměřic jako spoluautor, ne? Že jsem dělal autorský, já jsem se podílel na té úvodní myšlence, na tom tezu, který se zpracovával a vlastně realizační projekt potom řešila moje kolegyně. Tak, děkuji, prosím. Já myslím, že už dost dlouhá doba jsme dávali podnět, aby určitá část prostě byla vymezená, že tam si nesmí ani jakoby vůbec. Takže já si myslím, že to bude hodně důležitá, není to věc projektu, ale potom toho provozu, aby prostě tam nedokázalo k té kolizi prostě hodná dětí a tak dále. Prostě protože neměla by to být vyloženě, my dostáváme strašně moc jakoby podnět takový, který říkáte, takže si myslím, že to je nutný. Ta vize je, že část té plochy by byla právě omezená s tím přístupem, to znamená, samozřejmě bude tam značka, jo? To nejde nějak víc zakázat, bude tam značka a chceme, aby část toho území nebyla v podstatě přístupná psům, ale potom ta druhá zbylá část ano. Tady ten konflikt bohužel je, těch psů, já nevím, jestli to nazývat, je to hodně složitý, jo? Třeba, já nevím, jestli víte, kolik je hlášených psů v Líšni. Hodně? No tak je jich 600. Jo, já si myslím, že těch psů je tady výrazně víc. Bohužel jsou hlášeny úplně někde jinde. A my veškeré prostředky, které z těch psů dostaneme, tak dáváme zpět do psích výběhů, na psí exkrementy, úklidy a stejně to nestačí. A paradoxně teďka jsme dělali velkou anketu na ulici Fajmanova a dělají to studenti architektury a mimo jeden z poznatků, který je velmi překvapil, je, že většina lidí vlastní jednoho až tři psy. Jo, a těch bytů, které obešly, bylo 300, takže i kdybych to vynásobil, a to byla polovina Fajmanky, 10 domů, tak i kdybych to jakoby nechal tak, tak tam žije minimálně, nebo s lidma tam tráví ten život svůj 300 až 500 psů. Těch psů je tady strašně moc a mám pocit, že se pomaličku dostáváme do čím dál tím větších, do střetu užívání těch ploch. A to teďka nemyslím ani ještě odhlídnu od toho, že v zásadě většina lidí má psy vychovaný. Prostě za psa může páneček, naprosto to pes je zvíře. A stává se i to, že jsou tady problémy, které musím občas řešit, že si kupují i bojová plemena, které potom nezvládají. Pak já nevím, chodí na radnici, mají pocit, že my to nějak vyřešíme. Nevím úplně jak, ale už tady bylo i případ, jako že zakousl Yorkshire a Pitbull. Jo? Je to tak, jako je to nedávno. Takže těch konfliktů jakoby, jako přibývá a asi tyhle ty opatření to bude vynucovat si. Jo? Ale zatím to není vnímáno mezi těma občanama jako problém a naopak mám pocit, že v podstatě ani nerozumí tomu, proč by ten poplatek měli platit tady, i když ty náklady tady s tím spjatý jsou a přihlašují to do okolních obcí, Podolí, tam, kde prostě mají nějaké známé, příbuzné a nám to neumožňuje potom teda efektivně nějakým způsobem s tím pracovat. Jinak asi aktivně, jako je to hodně, hodně složitý problém, jakoby aktivně do toho vstoupit. Ty pejskaři se cítí velmi dotčení tím, že my po nich něco chceme a my jsme to zkoušeli, byla tady akce, kdy
paní místostarostka opravdu s městskou policií jakoby rozdávali, já nevím, odměny pro, nebo odměny, jakoby snažili se ty lidi motivovat, to znamená, bavili se s nima, jako proč je důležitý ty exkrementy uklízet, dávali potom pro ty, těm pejskařům nějaké odměny pro ty psy, ale nevím, jestli to tak úplně vnímají. Jo. Ten konflikt tady je, ale neumíme ho řešit. Tady v té lokalitě chceme vyčlenit plochy, pobytové plochy pro lidi, to znamená, tady si můžete dát deky. Mimo jiné, jsem velmi rád, že v podstatě v té lokalitě už se to tak aj chová. Jo. Když tam přijdete, hezký den, tak si lidi tam dělají pěkně. Což je úplně super, takhle to podle mě jakoby vypadat. Jo? A musíme teda právě z toho důvodu ty pobytové plochy vyčlenit a tady to bude. Jo? Jinde jsme zatím na tím neuvažovali. Tak, já tady pán se hlásil. Já bych chtěl zeptat, jestli tam z toho projektu budeme pracovat se svým tramvajovým kalesem, který mě přijde, že to je jako zdroj hluku a za druhé taková bariéra na cyklostředíště, jestli šlo tady jako forkáte, rok možná třeba nějak propojit Rozumím té do budoucna, já to chápu, že to je aktuální dotaz. Rozumím tomu, já jsem tam byl právě za investičním technikem naším, abych si to poznačil, my tam něco vymyslíme, jo, že by to bylo možné, aby to nebylo spjatý s tou restaurací. Ano, jasno, tak pochopil jsem to tak, takže něco tam zkusíme vymyslet, něco, co se dá nějakým způsobem přesouvat, nebude to drahý, ale nebude to ani jako nějakým způsobem na škodu toho území. Zkusíme o něčem popřemýšlet. Tak, já jsem tady ještě viděl nějaký dotaz, prosím. Momentálně
To vysvětlím trošku také jednodušeji, omlouvám se. Tam vlastně už tady existují nějaké studie, které dělal pan Adolf Jebavý, nevím, jestli ho znáte, ale mám pocit, že se nějak orientujete. Takže my jsme to hodně s ním konzultovali a ten výsledek je, že cyklostezka musí vést i nudy. Jo? Takže víceméně my chceme dotáhnout tento projekt a okamžitě začít, protože na cyklostezky, říkám to trasy, cyklostezky, Jedno nesmí nic jiného, jsou prostě dotace, které jsou hodně velké, takže my to chceme řešit, že v zápětí, jak se dokončí tahleta lokalita, tak bychom rádi vypsali výběrové řízení na architekta a nechali naprojektovat cyklo, co je to přísnější? Stezka? Není to to samé, na jedno nic už nemůže. Takže na to jsou dotace a to chceme udělat a bylo by to... Bych potřeboval nějakou fotografii toho území té rokle. Celkově stačí to takhle. Ono je to tady vyznačený, vidíte? Tady je to fialový, takže my se budeme snažit ty cyklisty z toho území dostat. A ve chvíli, kdy vznikne tady ta boční cyklostezka, tak my bychom rádi vyloženě ten cyklistický provoz z té rokle vyřadili. Jako asi musíme přijít o tom, jak tam nechat třeba malé děti, když budou mít odrážedla nebo něco. Tak. A to budeme chtít vlastně oddělit. Oddělit prostě od sebe. To by to území neuneslo a ty střety by tam samozřejmě byly. My očekáváme, že v tom začátku ty střety tam stejně budou a budeme muset přistupovat k nějakému jako řešením. Teď to... Jakým? No, v nejhorším případě se tam zakáže těm cyklistům. Jo? Pak samozřejmě to budeme muset vyžadovat restrikcemi a je to velmi nepříjemné, jo? Pro obě strany, protože mě restrikce vůbec nebaví. Jo? A vím, že ty konflikty jsou. Je to tak. No. Takže ta snaha je oddělit tyhle typy dopravy, oddělit prostě úplně od sebe. Jo? Ano, tady je vlastně ten tramvajový pás a za těma kolejema takhle by měla výjíst. Tady projde vedle hřišť, tady jak je Bednaříková. Oni tam ty cyklisti teďka jezdí, tady kolem Bednaříkové v trávě, že v tom místě. Tady je kritický bod a napojit se tady na Bednaříkovu, na Novolíšenskou, protože v letošním roce tam bude realizované zúžení, město Brno tam realizuje zúžení ze 4 pruhů na 2 pruh a chcou tam dělat po stranách parkování podélný a cyklopruhy. Jo, a tím bychom se dostali nahoru do Masarykova lesa přes Podklajdovkou ulicí a už to jakoby dává nějakou logiku bezpečné cesty, jak se potom dá dostat i do Mariánského údolí. Jo. Takže jakoby přemýšlíme nad tím tak a myslím si, že ten rozvoj té cyklistiky teďka je umocněn, že i ta nevýhoda toho Brna, jak je členitá, tak ty elektrokola dělají strašně moc a mám pocit, že se ten handicap hodně mění. Takže myslím si, že i my, jakoby tady v Líšni, když jsme na kopci, tak bychom měli velmi rychle na to začít reagovat. A jedna z těch věcí je ta příprava těchto cyklostezek, protože ty dotace tam jsou hodně velký a myslím si, že na ně jde šáhnout a vyřešit to prostě. Tak zeptám se, další dotaz. Prosím. Směrem na Jedovnickou, veškeré všechny. Tam jsme nejsme schopni se dostat. Tam, kdy tam máte prostě pracovní dělat, tam jsou schody a tam je tam vlastně všechny. Rušili jste veškeré všechny, to znamená, kde máme, nemůžeme se dostat na Lovu, nemůžeme se dostat na Lamacenku, nemůžeme se dostat na Ružení Důr, nemůžeme se dostat do Kinovnického areálu. Co s tím budete dělat, jak to bude, já sám sám, jak se to, že nám jsme neodpověděl ještě. Tak když vám teďka odpovím, tak už nemusím psát. Tak já jsem právě na tuhle, to, co teďka říkáte, tak na to jsem upozorňoval, že tahle ta změna bude vnímaná velmi nelogicky, protože nevím, jestli všichni víte, kde to je, ale je to vlastně průchod mezi garážem a ulici Zikova. A oni tam jsou vyvedeny už z doby stavby sídliště schody. A ty schody vlastně skončí ve čtyřproudové komunikaci.
Nicméně ta samospráva je hodně složitá a není o jednom člověku. A zase dopravní komise měla hodně podnětů na to, že je velmi nelogický, že na Štyrproudovce, kde se jede 80, tak je potom úsek 50, pak zase 80. A město Brno zase mělo velký problém s tím, že se přechází vůbec, nebo odbor, ať co konkrétní, odbor dopravy, jsem teďka vzpomněl na jednu Cimrmanovou hru, a teď už budu konkrétně jmenovat, jeho vedoucí, pan Bělko, oni mají metodiku, že přechází čtyřproudové komunikace, prostě je to nejhorší, co může být, že tam je nejvíc smrťáků a dalšího. Takže ta naše komise to nějakým způsobem prolouskala a já poprosím teda pana místostarostu, jestli se vyjádří k té problematice. Tak dobrý den. Faktem je, že jsme obdrželi spoustu dotazů, asi zejména od řidičů, proč je tam tenhle nelogický přechod, když tam vlastně nikdo nikoho pořádně nevidí přecházet. V podstatě jednal jsem o tom s panem Bělkem, s Bekom, z odboru dopravy. Ptal jsem se ho na to, na tu situaci, jak se k tomu staví odbor dopravy. V podstatě mě řekl, že ten přechod tam dneska je, je v podstatě v tom stavu, že nesplňuje normy, protože v dnešní době nemůžete mít přes čtyřproudovou silnici přechod, tudíž vlastně ten přechod je tam nějak historický a oni se momentálně tváří, že o něm neví, protože by v podstatě musel být zrušený. Ale pokud by se týkalo instalace nějakého nového přechodu, tak to z dnešního bezpečnostního hlediska není možné a ta čtyřpruhová silnice by musela být stažena v tom místě do dvou pruhů a teprve potom by tam mohl být vytvořen přechod pro chodce. A je tam zase problém, že je to sběrná komunikace a vlastně odboru dopravy se do stahování ze dvou pruhů na jeden nechce tuto chvíli. Já teďka mluvíte o zrušení přechodu, který byl nahoře? Ne, dole. Dole, tak ten tam pořád je, ten přechod. No, jak říkám, na dopravní komisi jsme měli podněty, nejspíš to byli řidiči, nevím, v těch podnětech to nejde rozlišit. A byly tam samozřejmě podněty k tomu, aby se ten přechod zrušil. Já jsem v podstatě, jak říkám, jednal jsem o tom s panem Bělkem, není pravdou, že by ten přechod byl v současné době v rušení, nebo připravovalo by se jeho zrušení. Myslíte, dopravní komise, v podstatě to jejich rozhodnutí je doporučující a je to jakési rozhodnutí ve směru k radě, ta se tím řídit může, nemusí a samozřejmě ve směru ke mně. Na základě vlastně tady toho jednání na dopravní komisi jsem jednal s panem Bělkem. V podstatě jsme se shodli na tom, že ten přechod, pokud tam je, tak by měl zůstat zachován. Víceméně pokud by se zrušil, tak ho není možné zpět instalovat. Je to jediný přechod, který tam je. Říkám, nový přechod tam nejsme prostě schopni dát vzhledem k bezpečnostním normám. To mě řekl celkem jednoznačně, že na tahle komunikaci prostě další přechod vzniknout nemůže, pokud se ten profil vozovky jako takové neupraví. Takže vlastně jediná možnost, jak to přejít, je u Klajdovky a nebo potom teda tam na tom přechodu spodním. V současné době ten přechod tam je a já osobně nevím o tom, že by se měl rušit. Pokud se bude rušit, tak to není rozhodně z mého popudu momentálně. Děkuju. Jo, tam dopravní komise je skutečně orgánem poradním, iniciativním, není rozhodujícím, ale já ten váš mail dohledám, já to přepošlu panu místostarostovi, abyste vstoupili do nějaké komunikace, aby vám případně přeposlal i ty maily těch řidičů, jo, protože samozřejmě... Jo, dobře. Moje odpověď. Dobře, moje odpověď, prosím.
Děkuji, prosím tam slečna. Se dívám na našeho investičního technika. Samozřejmě, prosím. Tam je problém, protože vlastně přecházíme z katastru Líšně do katastru Žídenic, takže tam by muselo proběhnout jednání s, vlastně s druhou městskou částí, aby bylo možno toto nějak řešit, a domnívám se, že by to bylo výrazně komplikovanější. Nejde o tu komplikovanost. Víte, co by mě výrazně pomohlo? Nechci žádnou petici, ale chci skutečný uživatele toho chodníku. Abych si douměl představit, nechci petici. Já vám jenom řeknu, že když mi donesete podpisy s adresama, tak já ty lidi samozřejmě navštívím. Já chci totiž skutečný počet jakoby uživatelů. Jo, to znamená, jestli tam chodí 5 lidí, tak stavět lávku za 20 milionů je v podstatě velmi velký mrhání peněz. To myslím úplně upřímně. Ale pokud tam chodí třeba 100 lidí denně, tak už je to třeba zajímavý. Jo, a jakoby já mám pocit, že tam nechodí moc lidí totiž. Tak to je to, co vás žádám, abyste mě sehnala podpisy lidí, kteří tam chodí, ale kteří tam skutečně chodí. Já vám garantuju, že se za nima stavím, budu se ptát, proč tam chodí, co tam dělají, protože je to důležitý. Jo, určitě pokud je potřeba tam přecházet, tak je potřeba to vymyslet. Jo, ale pokud se to týká velmi omezeného množství lidí, tak si myslím, že by to mohly být víceméně neefektivně vynaložené peníze. Jo, ale nechci to spochybňovat, proto vás tímhle to žádám, jestli byste mě sehnala adresy, podpisy lidí, kteří to užívají. Já vezmu studenty architektury, pošlu je tam, aby mě hlavně řekli, proč tam chodí. Jo? Třeba, já nevím, třeba důvody, proč tam chodí, jak to chcou využívat a další. Jako zajímá mě to. Ale pak je otázkou, jestli přechod nebo lávka v tomhle místě, o kterém vy mluvíte, je efektivní. Jestli třeba nemá být právě mnohem výš, než vy říkáte. Jo. Ne, ty důvody jsou důležité. Jestli tam chodí lidi, kteří chcou chodit do Lama centra, tak nebudou chodit tímhle spodem. Ale ten se nerušil roku 2013. Ten se rušil, to já se ani nepamatuju. Nebo nevím. Prosím, paní Kramáčková. Podle mě nesmyslně je tam čtyřproudovka. Uvažování toho, že prostě automobilová doprava je prostě naprosto nadřazná tomu prostě ostatnímu a že prostě je naprosto tam blokovaný ten přístup do toho přírodního území k Moravskému krasu a není tam po povrchu možný v podstatě jakoby přijít. Já si myslím, že je to příklad prostě toho uvažování a že pořád prostě ty pěší nejsou zohledněni a že bezpečno, já myslím, že prostě nevím, pan Bělko, nesouvisí to s Roklí, ale myslím si, že by se mohli najít jiný řešení a že to tam je prostě těžká bariéra toho, jak se dostat prostě do přírodního území Moravského krasu. Nejenom do Lama centra, ale... Já to nespochybňuji, já tohle to absolutně nespochybňuji, jo, jenom my jsme se snažili... Je to těžký, jo, já nevím... Ta komunikace je krajská, jo. My jedeme mezi dvouma městskýma částma, takže město. Jo, jakoby těch partnerů, s kterými je potřeba jednat, je hodně. Ano, můžu změnit myšlení a řeknu si, tohle to udělám. A když mi kraj řekne, že ne, tak co udělám? Jo? Jako principiálně, jako si nemyslím, že vyhraju něco tím, že změním uvažování. Principiálně přece, když se postavím a změním uvažování, že ta hra se nemůže protrhnout, ona se protrhne, tak moje myšlení nic nemění. Já nejsem proti tomu, nebo já nedávám přednost dopravě. Jenom říkám, že díky tomu, že je to krajská komunikace na území města, propojující dvě městské části, tak ty jednání jsou výrazně složitější, než v podstatě, kdyby to byla naše komunikace a další. Ale já jsem vás požádal o jedno, abyste mě sehnala ty lidi, kteří tam chodí. To je celý, já se tomu vůbec nebráním jako... Je to vlastně i věc kraje. Super. Je to krajská komunikace, jo.
Takže je to prostě, je to složitá komunikace, je to komunikace, která přetíná ty území, jo, ale jako určitě se nebráním tomu, jenom chci vědět, předtím než změním smysl mého uvažování, aby pro mě vždycky hrozně důležitý, jak velký veřejný zájem vlastně hájím. Protože od toho se odvíjí, jak důrazně ho mám hájit. Jo? A to je pro mě důležitý. Jo? Takže když mě... Ne, já nechci petice. Vy jste říkala, že tam chodí hodně lidí. Tak třeba pro změnu mého myšlení pomohlo anketa na Fajmanové, kde jsme chtěli stavět, a je to tady 20. dubna proběhla anketa, kde v územním plánu byl plánovaný parkovací dům. Mám to na Facebooku teďka, je to na hraničních stránkách. Udělali jsme anketu, aby to nebylo napadnutelné, protože tady tohoto uvážování, jako jestli to něco změní, když já něco udělám, ano, mění to. Mění to strašně moc. Pokud je to možný a pokud je to na mým rozhodnutí, tak já tohleto respektuju. Ty otázky dělalo Centrum dopravního výzkumu, což je státem jakoby zřizovaná organizace, aby tam nebyla žádná manipulace. A dopadlo to tak, že architekti obcházeli ty studenti, proto já je najímám, protože se vyznají v tom urbanismu, obcházeli každý byt, zazvonili, vysvětlili tu situaci a dopadlo to tak, že více jak, já nevím, tam je to v jednotlivých domech, třeba 80%, 60%, řekl, že jsou zeleň. Takže já teďka udělám maximum pro to, aby tam vypadlo z toho územního plánu hromadná doprava a bude tam zeleň. Ale já tohleto rozhodnutí nebudu dělat za ty lidi, protože já v té lokalitě nebydlím. Já mám pocit, že na Fajmanové je problém parkování, ale je to můj obecný pohled. Lidi řekli, že chcou zachovat zeleň, takže já udělám také maximum pro to, aby na tom místě byl park. Ano, moje myšlení se, jako já nejsem ten, který o zeleného slu bude rozhodovat, a tady tyhle ty věci jsou velmi důležité. Nedokážu vyřešit petici ve smyslu ani když změní myšlení. Když mě doneslo, nevím, jestli víte, kde je ve Staré Líšni ulice Zahradní. Ulice Zahradní má přesně šířku 3,5 metru. A přišla mě petice, podepsaná 25 občany, abych vyřešil parkování na ulici Zahradní. Tak to jsem opravdu jako se podíval do mapy, byl jsem tam a přemýšlel jsem, který dům jako odbouráme. Jo? Prostě pokud ta petice nemá jakoby oporu v zákoně, není logická, tak nebo není řešitelná, ano, tak takovou věc nedokážu vyřešit ani já, ale pokud je to řešitelný a pokud ten veřejný zájem tady je, tak to vyřešit dokážu. A paní Krmáčková má pravdu v jednom, jestli to podpoří, tak si myslím, že tam tu anketu můžeme udělat my. To je pravda. Jo, s tím souhlasím, že spíš jsem myslel, že se v tom chcete aktivizovat vy, nechcete, takže my tu anketu tam, nebo tu, nevím, jak by to probíhalo, asi tam posadíme prostě na týden, že budou sledovat, dělat čárku, přešel tohle, zjišťovat ty důvody, jak pan Kovář vlastně v té rokli, proč tam jdou, jestli jdou do Lama centra, jestli jim to vyhovuje, jo, a možná to udělat jak dole, tak na té Horníkové, kde ten pohyb je možná větší, jakoby vedle té školy. Ale potom nevím, jako když napíšeme na kraj, uděláte nám tady na krajské komunikaci 5 přechodů, tak nevím, co... 200. Dopravní podnik chce 200 od sebe. Ale v pořádku, jo? Zjistíme si ty důvody, udělíme to, co jsme udělali, nebo to, co děláme běžně. Cože? No, určitě se domluvíme, nebojte se. Tak, prosím. Já se omlouvám, já bych to viděl tak, už jsme fakt hodně dlouho, nemám problém tady být ještě další dobu, ale byl bych nerad, abych tady potom začal s jedním člověkem a skončil do večera a všichni odešli. Tady pán měl dotaz a slečna, jaká dám přednost slečně. Protože ono to nefunguje, jo? Ono to nefunguje. Tam je potřeba, kdyby to mělo být dělané místně, tak potom, jenom budu teďka spekulovat. Můžu to udělat tak, že to bude o těch lidí, kteří přecházejí, můžu to udělat o těch lidech, kteří tam bydlí,
ale jsou to skutečně ty uživatelé? Není velká část, která jede do Lama centra, do kinologického centra, nejsou odjinud? Jo, jako kde končí ten uživatel, ty uživatele, kde končí? Jo? A jinak jakoby s anketama na radnějších stránkách nebo kdekoliv, je to velmi, velmi slabé, tam je nějaká odpovědnost nebo návratnost kolem 0,5%, což podle mě nevykazuje, jakoby, není to úplně průkazný, takže my když jakoby, tu anketu děláme, tak my prostě jdeme velmi kontaktně, ono to prostě jinak nejde a máme zkušenost, že pokud to ty lidi zajímají, tak odpovídají, pokud ne, tak jakoby jim řeknou, že jim je to jedno a pak se bavíme s těma studentama, se bavíme, jestli má smysl to jakoby, pokračovat, oni třeba udělají ještě kontrolní vzorek. Třeba na Fajmance to bylo tak, že od určitého místa, nebo zjistili jsme jednu velmi zvláštní věc zase, že lidé vnímají jako velkou vzdálenost 150 metrů. Co je do 150 metrů, považují za blízké okolí, co je navíc, tak považují za vzdálené okolí. Což je teda úplně neuvěřitelná věc, protože 150 metrů je hodně málo. Jo? Takže jakoby, jde to udělat a já to tady tohle promyslím, já to nebudu samozřejmě řešit sám, já tady tyhle otázky řeším s lidmi, kteří se zabývají tvorbou anket, buď to z fakulty sociálních studií, případně právě s nějakým specializovaným odborem, aby jsme ty otázky položili dobře a aby dávali nějaký smysl. Navíc tady, no, takže tady tohle. A vy jste ještě chtěl, prosím. Tam určitě můžou se tam bát, tam jsou dokonce i divočáci teďka, je to tam celý rozrytý, takže já bych se bál dvakrát tolik. Jo. Prosím. Děkujem za tím nastranou. A já jenom poprosím tady dámu o jméno vás, abych viděl, koho mám hledat. Prosím. Jo, takže dívejte, ať neutíkáte. Já vám moc krát děkuju za dnešní debatu. Přeju vám pěkný den a děkuju, že jste přišli. Jestli něco máte, jsem ještě tady. Prosím. Děkujeme.